Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítám vás tady a jsem, jsem rád, že jste dorazili v hojném počtu. Vítám i online účastníky, co tu s námi nesedí, ale jsou tu s námi přítomní, anebo budou později. Budou později. Čili ten, tenhle panel jako bude nahráván a bude k dispozici pak online, na, na YouTube a, a na různých jiných prostě zdrojích, které, které existují dneska. Vítám i naše hosty. Děkuji, děkuju, že dorazili. Naším tématem vlastně jsou tedy online databáze a svobodné licence. To téma je zvolené s ohledem na to, že panel tedy pořádá Wikimedia Česká republika jako národní pobočka Wikimedia Foundation americké a, a konkrétně tedy spadá pod Jeden ze tří hlavních programů činnosti Wikimedie Česká republika, a to je, to je Glam. Glam, což je program, který vlastně se zabývá spoluprací s institucemi, jako jsou galerie, knihovny, muzea, archivy. Snaží se s nimi navázat vzájemně prospěšnou komunikaci a spolupráci, protože instituce, které jsem zmínil, mají co nabídnout v podstatě celému světu a Wikimedia má také co nabídnout, protože dokáže ten produkt vlastně dostat také do celého světa. V rámci jednoho ze svých projektů, což je Wikipedia, tak, tak může skutečně oslovit obrázky, texty, videi, zvuky, zájemce na celém světě. Tak si myslíme a jsme přesvědčeni o tom, že taková spolupráce a kontakt dává smysl a, a že se bude rozvíjet v příštích letech. Mluvím do mikrofonu, protože pro účely té, té nahrávky je toho zapotřebí. Vy mě sice slyšíte dobře, ale, ale kamera by mohla být něčím rušená, takže ten mikrofon budu předávat každému, kdo bude hovořit, ať už tady, tady mezi námi vpředu, nebo potom, až bude prostor pro dotazy z publika, tak ho, tak ho předám, předám dopředu vám. K hostům. Tedy mm, vezmu to takhle zleva, z vašeho pohledu. Pozvali jsme Lenku Majksnerovou, náměstkyni pro knihovní fondy a služby Národní knihovny České republiky, Kateřinu Čechákovou, vedoucí oddělení muzejní informatiky Muzea východních Čech v Hradci Králové, Sebe přeskočím, Lucie Smolka, advokátku, zakladatelku spolku Open Content a právní expertku Creative Commons Česká republika. A Vojtu dostála uh, Wikidatistu, Wikipedistu, biologa a hlavně člena spolku Wikimedia Česká republika. Já se jmenuji Milan Hleček a budu tady Roli koordinátora, respektive moderátora téhle, téhle debaty. Tak, pro začátek bych poprosil každého z hostů, aby se krátce představil, čím se zabývá a jakou instituci zastupuje. Tak dobré odpoledne já jsem Lenka Majksnerová jsem tady z Národní knihovny České republiky, kde zastávám funkci náměstkyně sekce knihovní fondy a služby. V Národní knihovně pracuju téměř dva roky, nastoupila jsem tam s novým generálním ředitelem, který mě přemluvil až jdu do Národní knihovny pracovat a do dneška toho nelituji. Co si můžete představit pod pojmem knihovní fondy a služby, tak vlastně pod to spadá akvizice, zpracování, zpráva a ochrana fondů. Vlastně mám pod sebou asi 260 zaměstnanců. A, co se týká Národní knihovny, tak Národní knihovna je nejdůležitější knihovna v České republice. Myslím si, že vám ji nemusím představit, kdo ji neznáte, běžte se do ní určitě podívat. Sídlíme v Klementínu, zde na Praze 1 a potom máme ještě další depozitáře v Hostivaři. A to je za mě asi všechno. Tak, dobré odpoledne všem. Jmenuji se Kateřina Čecháková a přijala jsem se za Radce Králové z Muzea východních Čech. Pracuji na pozici vedoucí oddělení muzejní informatiky. Nastoupila jsem loni v květnu, takže pro mě to je teprve čerstvá, čerstvá pozice. A původem jsem vystudovaná Uh, počítačová podpora v archeologii, potom magisterská archeologie. Takže řekněme, že jsem něco mezi IT světem a něco mezi humanitárním, humanitním zaměřením. Tak. Co se týče mé náplně práce, tak je to dočenění v podstatě čehokoliv, co se týká IT v muzeu, ať už je to výstavnictví nebo zpráva, anebo i digitální výstavy, které teďka produkujeme. Tak, toliko za mě. Děkuji. Tak dobrý den, moje jméno je Lucie Smolka, přijela jsem z Brna. Jsem moc ráda, že se můžu účastnit tady té debaty. A já jsem povoláním advokátka, zabývám se zejména právem na internetu, softwarem, licencemi, osobními údaji, různými moderními technologiemi v poslední době. Nicméně mimo to ještě vedu spolek Open Content, který se zabývá těmi zatím neprobádanými otázkami práva na internetu, takže se snažíme hledat na ně odpovědi a dávat doporučení stanoviska. A jednou z našich hlavních činností je, že zaštiťujeme právě pobočku Creative Commons pro Českou republiku. Takže já působím jako uh, legal lead Creative Commons České republiky. A to, co děláme, je, že vlastně se staráme o licenci Creative Commons a všechno, co s tím souvisí, protože to nejsou jenom ty licence, jsou to i různé uh, aktivity, co se týče Třeba právě eh, glam, nebo co se týče eh, environmentalismu, co se týče vzdělávání a podobně. Takže eh, tohle to my přinášíme do České republiky a snažíme se to rozvíjet tady u nás, eh, zbuzovat nějaké povědomí o tom, informovat, pořádat akce a zejména teda radit s používáním těch licencí. Takže se e, spolupracujeme s různými organizacemi, spolupracujeme v rámci evropských projektů právě na tom, jak by se ty licence měly a mohly používat. A tak nějak se snažíme být k dispozici, pokud je to potřeba, a dávat ty informace, které, které e, lidé využijí. Tak, děkuju. Dobrý den, já jsem e, Vojtěch Dostal, jsem e, doktorandem na Přírodovědecké fakultě na katedře buněčné biologie, ale tady jsem proto, že jsem zároveň dobrovolníkem na, na Wikipedii a na projektu Wikidata. Um, asi, asi 10 let a podobnou dobu jsem členem spolku Wikimedia Česká republika, kde jsem si prošel celou řadou projektů vzdělávacími, jako jsou studenti, píší Wikipedii, ale poslední, posledních Pět let nebo něco takového jsem zakotvil u projektu Wikidata. To je projekt, který se snaží stavět nějakou strukturovanou databázi, nějakou paralelu k, k, k Wikipedii, možná o tom tady bude řeč. A tam je hrozně důležité spolupracovat s institucemi, takže proto asi jsem tady, jsem, jsem pozván do tohohle panelu, rozvíjím třeba spolupráci s Národní knihovnou. A ta spolupráce s národní knihovnou je taková ukázka toho, co se vlastně ve spolupráci toho světa českých institucí a světa VIKy dá udělat a chtěli bychom, aby vlastně tenhle ten příklad sloužil k nalákání dalších dalších institucí k něčemu podobnému. Noc. Tak máme tu opravdu zajímavé hosty. <laughs> je to fajn. Tak pustíme se do tématu. Já asi pro začátek poprosím Luci, aby řekla vlastně, co si představit pod volně přístupnou databází a jak je to s Creative Commons licencemi, které se pro ten případ nejlépe hodí a, českým autorským právem, jak to jde dohromady. Takže na to mám teď tu hodinu, jo? <laughs> Dobrá, tak já to vezmu zkrátka. Hmm. Tak když si představíme databázi, může to být prakticky jakýkoliv soubor, buď to nějakých dat, informací, autorských děl, může to být prakticky cokoliv. Důležité je, že je to prostě nějaký ucelený soubor. Právo se na to dívá tak, že ta databáze může být chráněna buďto klasickým autorským právem, anebo pak takzvanými zvláštními právy pořizovatele databáze. Rozdíl je zejména v tom, že ta práva mají trošku jiný obsah a trvají jinak dlouho. Ta autorská práva pro tu databázi mají stejný obsah jako autorské právo k nějaké fotografii, k hudbě, k filmu a podobně, a trvají. 70 let po smrti autora. A to znamená, že když někdo chce využívat tu databázi, která byla nějakým tvůrčím způsobem zpracována, byl tam nějaký ten duševní vklad toho autora do toho uspořádání té databáze, do toho vzniku, tak je potřeba, aby ten, kdo chce tu databázi využívat, tak aby získal teda svolení od toho, od toho jeho autora. Potom máme databázová práva. Um, v minulosti, ještě donedávna, jsme měli v zákoně, že je to takzvané zužitkování a vytěžování té databáze. Teď no už je to zjednodušené a jmenuje se to prostě užití databáze, což dává smysl. A tady ta práva nám vznikají vždycky, když vznikne ta databáze. To znamená, nemusí tam být už žádný jako tvůrčí vklad, nemusí tam být žádná přidaná hodnota, co se týče nějaké inovace nebo tvůrčího prostě vkladu. Stačí, když někdo investuje do toho, aby tu databázi vytvořil, buď to čas, nebo peníze, nebo nějaký jiný zdroj. Tak v tom případě nám vzniknou tady ta databázová práva. No a vzhledem k tomu, že se nám kombinují tady ty dvě typy ochrany, tak je relativně komplikované potom s tou databází zacházet. A pokud ji chceme zpřístupňovat dál, tak je nejlepší, když na ní aplikujeme některou právě z těch volných veřejných licencí. Tak, a teď se dostávám k tomu, co jsou vlastně ty licenci Creative Commons a jak je aplikovat na tu databázi. Licence Creative Commons je veřejná licence. Co to pro nás znamená? Je to licence, kterou může dát autor nebo nositel majetkových práv um, nabyvatelům. A ta licence znamená, že kdokoliv další může přijít a užívat to dílo za podmínek té licence. Takže když si to představíte, tak. Kdokoliv může přijít na internet, uvidí tam databázi, přečte si, že je tam licenci Creative Commons a v takovém případě už může minimálně to dílo nebo případně tu databázi dál sdílet a případně užívat, jak je to popsáno potom v té licenci. Ty veřejné licence jsou standardní součástí českého práva, takže Nejsou žádné pochybnosti o tom, jestli to funguje, jestli, jestli, je to nějaký jako obcházení prostě zákona, určitě ne. Tohle to už je, myslím si, že celkem dávno překonáno, už je to standardní součástí a licenci Creative Commons běžně jsou užívané v rámci materiálu vzdělávacích, v rámci evropských projektů. Je to doporučovanou metodou, jak vlastně sdílet díla jak sdílet kreativitu, jak vlastně umožnit, aby, aby ta díla byla sdílena s dalšími, s dalšími lidmi. No a jak je to s tou databází potom? Tak Creative Commons licence jsou vznikly tak, aby byly vhodné pro autorská díla v zásadě mimo software, protože pro software máme spoustu dalších open source licencí, takže aby jsme měli nějakou licenci, která je specificky pro databáze nebo díla autorská jiného typu, tak vznikly tady ty Creative Commons licence, které potom už jsou uspůsobeny, aby právě řešily i třeba ta databázová práva, která u standardních autorskoprávních díl nenajdeme. Takže ve zkratce, nepochybně, Creative Commons licence můžeme užít pro databázy, je to zcela v souladu s českým právem. Je to zhruba odpovědnou já zjistil, že to bylo otázku. <laughs> tak já si předám. Děkuji, děkuji. Tak um, podle všeho tedy v právu problém nebude <laughs> pro, pro nějaké jako větší využití. Tak um, jaké vlastně jsou překážky pro to, aby se kulturní obsah vlastně sdílel pod svobodnými licencemi v databázích. Já si myslím, že to bude možná i z nedostatku informací. A pak samozřejmě ty výklady právníků jsou taky různé. Takže přestože teď jsme slyšeli, že by to mělo být bezproblematické, tak zrovna právní oddělení Národní knihovny to tak úplně nevidí. A jedná se zejména o tu nejotevřenější licenci Creative Commons Zero, kdy vlastně my, když chceme vystavit obsah nějaké databáze, tak se musíme vzdát našich práv. A Tohle se našemu právnímu oddělení nelíbilo, vzhledem zase nebo s ohledem na zákon o majetku státu, protože ta databáze je vlastně majetkem státu, protože jsme státní organizace. My jsme v Národní knihovně měli řadu sezení s právníky, a to jak s našimi právníky, tak s právníky z Ministerstva kultury, z Ministerstva vnitra a z Ministerstva financí. Výsledkem těch setkání bylo to, že jsme dostali doporučení, že v případě, že chceme vystavit některou databázi pod tou opravdu nejotevřenější licencí CC0, tak je potřeba zažádat našeho zřizovatele, že nám povoluje vzdát se našich práv jako pořizovatele databáze. Naštěstí Ministerstvo kultury se na to dívá velice vstřícně a oni sami chtějí, aby jsme ty naše databáze zveřejnili pod tou veřejnou licencí CC0. Takže se jedná pouze, že je tam mezi tím nějaký proces, kdy my se píšeme žádost, Ministerstvo kultury nám žádost odsouhlasí a my žádost vystavíme na naše stránky a můžeme obsah databází vystavit pod touto licencí. Mysleli jsme si, že novelizací zákona o přístupu informacím už to nebude potřeba, ale naše právnička nám tvrdí, že ta formulace je tam tak nešťastná, že si myslí, že jsme ve stejném stavu jako předtím. Jestli to tak úplně je nebo není, já nevím, já nejsem právník, ale vzhledem k tomu, že Ministerstvo kultury je ochotné tu naši žádost podepsat, tak vlastně v tuhle chvíli mi to až zas tak úplně nevadí. Ale asi bych doporučovala ostatním institucím, které jsou pod ministerstvem kultury. Že pokud chtějí něco zveřejnit, tak pokud se to nelíbí jejich právníkům, tak si podejte žádost na Ministerstvo kultury. To s tím určitě žádný problém nemá. Hmm, hmm, zajímavé. <laughs> chcete chcete <laughs> mluvit? Ještě si dovolím tady. Nějakou. Tady, co se týče té licence CC0, to je licence, která stojí mimo. Ten standardní systém licencí Creative Commons, což zase jenom ve těch základních licencí je šest, a kombinují se v nich nějaké opravňující a nějaké zakazující prvky. Ta licence CC0 říká to, že vy se vzdáváte veškerých majetkových i osobnostních práv, které máte jako autor. Tohle to v rámci těch autorských práv, to znamená, jak máme k těm databázím ta autorská práva, která tam nemusí vždycky být, a databázová práva, tak co se týče těch autorských práv, těch se nelze zbavit v českém právním systému, respektive v kontinentálním právním systému. No a pak třeba v Americe tohle to možné je. Takže ta licence CC0 u nás funguje jakoby v nejširším možném rozsahu, co to v našem právním řádu jde. To znamená, pokud to aplikujeme na databázi, která by byla chráněna tím autorským právem, tak v takovém případě se bude chovat jako CC BY, to znamená jako licence uveďte původ. Takže je rozhodně pravda, že v případě, že máme databázi, která je chráněna tím autorským právem, tak není, není možné v plném rozsahu aplikovat tu CC Zero licenci což si myslím, že jako může být určitě překážkou pro právníky nebo v rámci nějakých vyjádření. Takže tam jako si dokážu představit, že může být tady ten problém. Nicméně u těch databázových práv je to mnohem jednodušší, protože tam tady ta překážka vlastně není. Tak jenom takhle. Děkuji. Já, já, takhle, slyšeli jsme teďka velmi fundovaný právní rozbor, ale já bych se to pokusil zase trošku vstáhnout k nějaké praxi, k nějaké realitě. Jak možná víte, tak Wikipedie funguje na licenci Creative Commons, zachovejte, jak se to jmenuje, uveďte zdroj, zachovejte licenci. Zachovejte licenci, děkuji. A to je, to je proto, aby kdokoliv ji mohl vzít a nějakým způsobem ji používat. Jo, takhle vlastně budujeme jako svobodnou encyklopedii, která není omezená klasickými omezeními autorského práva. Proč jsme tady mluvili ještě o licenci CC0? O té se ví mnohem méně, ale ve světě různých počítačových algoritmů, které navzájem přebírají mezi databázemi, generují nějaký tvůrčí obsah, třeba i umělé inteligence, tak se začíná ukazovat, že tahle ta licence, na které funguje Wikipedie, nebyla dostačující, byla dost omezující, třeba každý algoritmus by musel potom uvést zdroj, což je třeba v mobilní aplikaci dost jako nepraktické, kam bychom to tam psali. Takže Wikidata, která slouží právě pro stroje, tak Wikidata fungují na téhle nejširší licenci CC0, a právě proto tady o tom mluvíme, že vlastně my musíme hledat cesty nebo společnou řeč s českými institucemi, které vlastní zajímavé databáze, o které mají Wikidata zájem a ty instituce mají také zájem o to často, aby, aby se ty, ty, jejich data nějakým způsobem prezentovaly ve Wikidatech, mohly je využívat kreativně jiné subjekty, ale musí přistoupit, jinak to prostě nejde, na, nějaký, na nějaké podmínky, které jsou s tímhle s tím spojené a jedna, jedna, ta nejdůležitější vlastně je licence CC 0 kterou se vlastně ty instituce vzdávají práva pořizovatelé databáze, v nejčastějším případě. Kateřino, jak, jak, jak vaše muzeum uh, funguje se svým zřizovatelem, jak, jak on by se tvářil na, na to uh, zpřístupnění vlastně sbírkových předmětů v tom úplně nejširším možném rozsahu? <těk> Tak, abych pravdu řekla, zatím jsme ještě nedošli vlastně k nějakému konfliktu se zřizovatelem. Ani ne, zatím netuším, že by měl takhle jako nastat, většinou zřizovatel nás jako povzbuzuje, abychom sdíleli data a tak podobně. Takže k nějakému takovému konfliktu, co máme s právníky, jsme teda ještě nenarazili za muzeum jako takové. A doufám, že ani nenarazíme popravdě. A nějaké jiné překážky zaznamenáváte? V tom? Já to teď zvednu spíš z té praktické stránky, ne ani tak jako právně, ale časově. Protože my jsme poměrně velké muzeum a i tak jsou naše oddělení zavalená, řekněme, i jinou prací než budováním databází a sdílením. A co se týče menších regionálních muzeí, tak tam už o něčem takovém si můžou v podstatě nechat vzdát, protože ta práce je tam tolik že budovat databázy, zpřístupňovat ji a rozšiřovat je skoro nadlidský a nemožný úkol. To je problém těch menších muzeí, my jsme na tom ještě relativně dobře. Co se týče větších muzeí, tak věřím, že tam to bude fungovat trochu lépe. Jde o tu personální stránku a řekněme, hm, co všechno muzeum a ty zaměstnanci musí dělat ještě bokem. Takže v tom vidím spíš ty praktické stránky za nás, za muzea, kámen úrazu. A není tvorba jakoby té databáze i právě součástí té interní potřeby té instituce? Interní databázy řekněme, že ještě stíháme dělat, ale abychom to upravovali pro zveřejnění, tak to už se moc nestíhá. <laughs> to je ten problém. Takže tam ta musí mít trošku jiné parametry, jo? Ta, tak, tak, ta tak. Veřejná, veřejná. A ono sotva stíháme i in tu interní, tu neveřejnou, popravdě. <laughs> to je vždycky potom, že už se nám blíží inventarizace, tak honem, honem to všechno mít v pořádku. A takhle doženete veškeré resty a můžete začít znovu. <laughs> takže, čas. takže čas, nás tlačí nejvíc čas, popravdě to je v zásadě jako dobrá zpráva, jo? když by šlo jenom o ten čas, tak ten, ten je nějakým způsobem řešitelný. Že jo? A různé názory právníků, s tím, s tím už je to horší. Teda, no. Na to ještě nedošlo, to přijde další. <laughs> <laughs> no, jak se, jak se dají sladit jako různé názory právníků na, na, na tu též materii? jak, jak k tomu přistoupit? <laughs> Tak, takhle ono vždycky je takové to určení, že dva právníci, tři názory, ale fakticky my si myslíme s kolegy, s kterými máme stejné názory zejména, <rý> že když najdete to správné řešení, tak se na to musíte zhodnout i s těmi ostatními právníky. Takže <rý> je potřeba přesvědčit ty své kolegy, že jste našli tu úplně nejlepší cestu. Takhle, co se týče zejména těch věcí, které nejsou ještě třeba judikaturně vyřešené, co prostě tady nejsou stovky let jako některé odvětví práva, tak vždycky nám tam do toho může spadnout něco, co jsme nečekali. Protože nikdo nevidí, co se děje v hlavách soudců, Nikdo neví, co přijde za další legislativu konkrétně, jak potom bude třeba implementovaná do českého práva, pokud se jedná o něco z Evropské unie. Takže vždycky nás může něco překvapit. Ale myslím si, že minimálně ve většině věcí skutečně jde najít nějaká cesta, na které se shodneme a ideálně cesta, která jako umožňuje věci, nikoli která jenom zakazuje, protože právníci tady nejsou o to, aby zakazovali, právníci jsou od toho, aby umožnili právě ty věci dělat, ale tak, aby to bylo podle práva, funguje princip většiny, že, že, prostě většina přetlačí tu, ten menšinový názor, že třeba když se víc bude inspirovat národní knihovnou, takže se to prosadí, jako že to jde a, a, a ten právní názor, jako, který to jako podporuje, tak je ten správný. Tak samozřejmě záleží, kdo je tím klientem, že? Tak. <laughs> Um, takhle. To už si myslím, že je trošku politická debata potom, kdo má větší, silnější názor a od toho už se právníci zase distancují. Takže um, nemám asi na to úplně ultimátní odpověď, ale myslím si, že ta řešení existují a že často jako dojdeme minimálně k nějaké jako snesitelné variantě. Pozitivně. Ne, tak uh, my, tady, my, tady, my tady hlavně nemáme uh, žádnou soudní praxi spojenou se svobodnými licencemi. A jako Málo kdy se stává, že by soudy o něčem podobném, podobném rozhodovaly. Pokud teda já uh, jako neprávník jako vím, tak, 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 je to, tak je to minimum případů. Uh, a vlastně z toho možná pramení ta situace uh, a ten hlavní problém, který vnímám já, a to je určitá kultura nejistoty. Vlastně ty instituce si nejsou možná na 100 jisté, jestli mohou, a takže když na to třeba ještě mají málo času, tak se stává někdy, že do toho prostě radši nejdou. A to je, to je z mýho pohledu vlastně ten největší, ten největší kámen úrazu, že uh, málo kdo si dovolí v těch státních institucích riskovat, začít uh, dělat něco nového, třeba trochu vybočit z řady. A, a o to důležitější jsou samozřejmě ty pozitivní příklady jako Národní knihovna. Pojďme no. <laughs> možná zase zpátky k tomu obecnějšímu. Proč, proč je dobré digitalizovat a volně přístupňovat? Jaký, jaký to má přínos pro, řekněme, pro ty adresáty, pro veřejnost? No Já si myslím, že přínos to má ohromný, že vlastně to, že digitalizujeme v našem případě teda dokumenty, tak to slouží hlavně pro vzdělávání vědu, výzkum, ale i pro zábavu. A myslím si, že obzvlášť v době covidu, kdy všechno bylo zavřené, se ukázalo, jak je důležitý, důležité umět jako nejenom digitalizovat, ale i to zpřístupnit těm uživatelům. A to se naštěstí tady Povedlo a, a díky tomu i teď můžeme zpřístupňovat eh, Národní digitální knihovnu eh, vlastně v režimu, že stačí mít pouze registraci, buď to do Národní knihovny nebo do nějaké další knihovny, která má uzavřenou smlouvu s Národní knihovnou a dostanete se vlastně k veškerému digitalizovanému materiálu. Eh, 20 let zpátky. Těch 20 let je ochrana, uh, ochrana, uh, která je tam nutná a k těm novějším dokumentům už se dostanete pouze uh, v prostorách knihoven, ale uh, myslím si, že to umožňuje prostě ten vzdálený přístup jako uh, Nedokážu si představit najednou, že bychom všichni jezdili jenom do určitých institucí, které ty dokumenty vlastní, aby jsme se k těm dokumentům dostali. To si myslím, že už dneska jsme někde trošku jinde. No. Možná se ještě zeptám, no? těch 20 let počítáte od jakého okamžiku? Od letošního roku zpátky. Od letošního roku zpátky. No. Na zpátky. Ano. <laughs> ne, dopředu. <laughs> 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 Bylo by to zajímavé. <laughs> Proč digitalizovat. proč digitalizovat? Tak, z, z pohledu muzejního je to i, se jedná o takzvanou záchovnou digitalizaci. Řekněme, že kdyby, nedej bože, vypuknul požár nebo cokoliv jiného destruktivního přírodního charakteru, tak minimálně aspoň máme ty digitalizáty daných sbírkových předmětů, což je rozhodně lepší, než potom jenom nemít vůbec nic. A druhá, věc, stránk, druhá stránka je potom vlastně prezentace veřejnosti. Ať už pro digitální výstavy, konec konců za covidu, muzea byla zavřena úplně stejně jako skoro všechno, tak jsme aspoň mohli zpřístupňovat, řekněme, a zpříjemňovat ten čas návštěvníkům, který jinak nemohli dorazit přímo do muzea. A to, co se povedlo kolegům v Amsterdamu, tak v část svých digitalizovaných sbírek tak zpřístupnili pomocí hry Horizon Forbidden West. Takže tam se prohlížíte přímo v sbírku Amsterdamského muzea, což je taky varianta, jak to prezentovat lidem a zpříjemnit jim to. V rámci, hry. v rámci hry. Přesně tak. V rámci počítačové hry se tam hlavní hrdinka dívá na staré obrazy, které mají ve sbírce a tak. Takže za mě to je rozhodně další cesta, jak vlastně prezentovat naše dědictví nějakou, řekněme, zábavnější, modernější formou. <laughs> I pro mladší generace. A s celosvětovým dosahem. A s celosvětovým dosahem, přesně tak. Všichni si rádi hrajeme. <laughs> Všichni. A taky dlouho budeme. <laughs> Takže tak. Okay. Můžu poprosit o názor. Já možná navážu tady na, na ten Amsterdam, na to Holandsko. Vlastně muzeum, Rijksmuseum, tak bylo jednou z prvních institucí, které jako digitalizovalo jednak teda své sbírky a jednak je uvolnilo právě pod licencí Creative Commons. Je to jako superový use case, protože na začátku tam byly taky různé obavy, jestli to vůbec dělat, jaký to bude mít dopad, jestli třeba pak lidi už jenom nebudou koukat na ty obrázky doma. Ale ukázalo se, že to mělo dopad velice pozitivní, protože lidi právě jak měli možnost získat jako představu, co tam můžou vidět, tak tak na základě toho do toho muzea vlastně se šli podívat naživo, takže to muzeum si to jako hrozně pochvaluje a i ta spolupráce vlastně v rámci, v rámci Creative Commons je, je tam pozitivní, takže, takže to si myslím, že je jako super. A rozhodně, co se týče digitalizace, tak možná i z pohledu vědy nebo akademie, tak ta dostupnost informací je naprosto esenciální. My samozřejmě, co se týče jako vědeckých publikací, tak tam je ještě spousta dalších problémů v rámci jako open access a placených různých časopisů, ale to si myslím, že asi nemusíme tady rozebírat. Ale ta dostupnost informací je naprosto esenciální. I, nebo právě v dnešní době, kdy bojujeme s různými dezinformacemi a podobně, tak to mít přístup k těm zdrojům, k těm skutečně kvalitním publikacím je naprosto zásadní. Takže já si myslím, že ta důležitost té digitalizace bude stále vzrůstat a je to podporováno jak teda na naší národní úrovni, tak i v rámci Evropské unie a myslím si, že čím dál víc bude na to kladen důraz. Můžu taky. Jo, wikipedisté vidí digitalizaci dost černobíle. Vlastně rozeznáváme jenom dva případy. Je digitalizovaný obrázek možno použít na Wikipedii nebo ne? Protože to, že něco je digitalizované, ještě neznamená, že to na té Wikipedii může být. Sice je to elektronicky dostupné, ale my musíme dodržovat samozřejmě práva autora. A jsou dva případy, kdy můžeme. Za prvé, samozřejmě, když autor zemřel před více než 70 lety, a nebo když ho uvol, ne, uvolnil to dílo pod svobodnou licencí. A taková zajímavost, nebo vlastně se to ještě stále poměrně málo ví, ale to, že někdo zdigitalizuje nějaké dvojrozměrné dílo, nezakládá na autorské právo. Takže pokud zdigitalizujete Rembrandta, tak uh, nemáte autorské právo na ten digitalizovaný obrázek. Takže tohle, kdyby se více vědělo, uh, tak by to také pomohlo Wikipedistům, protože by nám to uh, otevřelo dveře k daleko většímu množství uh, médií, které můžeme použít třeba, třeba, třeba na Wikipedii k ilustraci nějakých článků a podobně. Uh, ale jinak je samozřejmě uh, digitalizace pro nás naprosto zásadní, protože když je něco v knížce, i když je to uh, knížka 300 let stará, tak nám je to většinou k ničemu, pokud nevyvineme poměrně značné úsilí a ne, neofotíme si to nějak sami. Možná no, ještě si to, to nechej chvilku. Já bych se zeptal, ty digitalizované data můžou vlastně plynout do, do Wikidat i do Wikipedie. by si jenom naznačit ten, ten rozdíl, nebo jak, jaká je vazba mezi, mezi obojí? Tak Klasicky se digitalizují média média, ve smyslu multimédia, tak nějaké fotografie, obrázky, třeba i nějaké videopásky, tak ty se ukládají na úložiště multimédií, které se jmenuje Wikimedia Commons. A to je vlastně obrovská digitální knihovna, z níž čerpá Wikipedie pro, pro své články. Zároveň je tahle taky integrovaná i s Wikidaty, takže když ve Wikidatech je nějaký záznam, tak často používá právě i média tamtuď. Můžeme digitalizovat i databáze, jako takové, nějaká data, třeba já nevím, nějaká historická data, třeba rodokmeny, nějaké, nějaké záznamy, matrik a podobně. Tam vlastně ani nemám moc představu o tom, jak jak ta autorskoprávní situace potom funguje, ale pravděpodobně, pravděpodobně zase tam bude nějaký limit, kdy, po, po kterém už ta autorskoprávní ochrana zaniká. Těžko říct, u Matrik asi ani se vlastně na žádnou autorskoprávní ochranu nehraje ani na pořizovatelé databáze. Vyňatá díla z ochrany. <laughs> Jenom... Jenom, jak zmiňoval, že dvojrozměrná díla, že tam teda nevzniká autorské právo toho, kdo udělá tu fotografii, tak jenom já tady musím doplnit, že zas nejde přijít a digitalizovat třeba knihy, které jsou autorů buď to žijících, nebo, nebo kdy ještě ne, neuplynula ta doba trvání ochrany, protože tam by to zase byl ten zásah do práv samozřejmě u těch, u těch děl, která už teda překonala ten časový test, tak tam, tam, je to v pořádku samozřejmě a ty fotografie těch děl lze použít a nevzniká tam ta ochrana, protože tam právě není ta tvůrčí činnost, aspoň teda ve většině případů tedy v rámci té digitalizace. Um, možná se teď zeptám naopak, jako když se uh, když budeme digitalizovat ty, ty sbírkové předměty, tak může to, může to znamenat nějaké nebezpečí, ta jejich dostupnost online pro, pro, ty předměty offline, co jsou přímo v těch institucích? Napadá vás něco? Já se přiznám, že mě nic tohle toho hlediska nenapadá. Představa, že nám někdo vykrade muzeum, že to viděl na internetu, mě moc jako nepřijde reálně. Ani jinak, co by nás to mohlo ohrozit, vzhledem k tomu, že ty artefakty tam jsou, jsou daleko známější, než co máme třeba my ve sbírkách. Ví se o tom a pořád se s nimi nic nestalo, tak nevidím důvod, proč by se mělo zvednout nějaké riziko nebo nebezpečí pro to, když to bude sdílené online. Že za mě takhle. Takže je tam synergie toho offline a online prostoru. Tak. Já si myslím, že u těch knih naopak my některé ty dokumenty i chráníme tím, že je zdigitalizujeme, jako třeba v případě zejména novin, které se rozpadají a které bychom pravděpodobně uživatelům už ani půjčit nemohli, tak díky tomu, že jsou zdigitalizované, tak uživatelé k ním mají přístup. A jako ohrožení, nevím, kybernetický útok, ano, ten nás ohrozil. Tam nám zmizelo velká spousta dat v Národní knihovně, ale tím, že ty data vystavíme, tak určitě ne. Nějaké právní nebezpečí z toho, že bude dostupné online? Myslím si, že ani právní nebezpečí nám tam nehrozí. Možná v případě, že bychom se bavili o digitalizaci nějakých třeba osobních údajů, tak tam si možná dokážu něco představit, ale obecně jako právní nebezpečí asi ne. Spíš možná zase zkušenost s Creative Commons: tak vždycky je tam vždycky nějaká ta počáteční obava, že v případě, že třeba. Chci nějakým způsobem, i z toho, co vlastně s veřejním pod tou veřejnou licencí, tak z toho chci nějak získat finance. Třeba nějak to komercializovat. Takže to, že to uvolním na internet, takže mě zabrání vlastně té, té činnosti výdělečné. Nicméně, opakovaně se ukazuje, že tomu tak není, protože ta. Reklamní stránka nebo ta možnost, že se to rozšíří k mnohem víc lidem, než by se to standardně dostalo, je mnohem víc jako benefitující potom pro tu osobu nebo pro tu instituci, než kdyby vlastně nepřikročila k tomu kroku toho zveřejnění. To je právě případ i toho Rixmuzeu. Tak já to, já to, pošlu ještě, to pošlu ještě doprava, protože ten, ten aspekt ještě možná zkuste okomentovat toho možného komerčního využití, když je to ta Creative Commons širší licence. Může, může to být odrazující, nebo může to působit nějaké nebezpečí? Já si myslím, že ne, jako navíc já pořád si říkám, my jsme placený vlastně z peněz daňových poplatníků, tak proč bychom najednou zakazovali komerčnímu sektoru, aby využil tu práci, kterou děláme a já si třeba dokážu představit, že budou používat knihkupci, distributoři Českou národní bibliografii pro obohacení jejich jako Stručných záznamů na knihy, které chtějí prodat. A vůbec tu nevidím žádný problém, že ty data jsou vytvářeny v národní knihovně. Jo, zrovna tak další produkty. A myslím si, že mě ani nedokážu si představit, k čemu všemu ty naše databáze můžou sloužit. Proč ne? Já to vnímám tady podobně jako kolegyně. Jak řekla správně jsme placený z peněz daňových poplatníků. Není to nic, co bychom si museli syslit vyloženě pro sebe a ani bychom neměli. Jsme muzeum, má to být veřejné pro lidi, nevidím důvod, proč by to nemohlo být pro komerční použití používáno také. Tak ke, kež by to všichni viděli takhle, <laughs> to by věci pomohlo úplně plošně, no. tak, tak uvidíme. Um. Jak ta větší dostupnost a propojenost dat ovlivní budoucnost? Ano. <laughs> Budeme všichni sedět jenom před obrazovkami a, a využívat toho, že to je všechno propojené. Rovno... <laughs> Klidně začnívojte. <laughs> Dobře. Takhle, já si, já si myslím, já obecně jsem relativně příznivce moderní technologií a propojování zdrojů a informací a podobně, takže myslím si, že obecně z toho můžeme jenom benefitovat. To, co se ukazuje, takže v případě, že se zveřejní nějaké databáze, co se týče třeba nějakých veřejných informací, zdrojů dopravy, kultury a podobně, tak. Na tom můžeme vystavit i třeba komerční firmy, ale můžou na tom vystavit prostě další aplikace, které pomohou lidem, které přinesou další informace. Takže čím v zásadě víc informací, tím lépe. Samozřejmě jsou tam nějaká, ale. Je potřeba se dívat vždycky na to, aby nedošlo k nějakému úniku osobních údajů, aby to nebyly nějaká data, která jsou chráněná třeba právě duševním vlastnictvím, aby tam nebyl nějaký takovýhle problém, co se týče bezpečnosti a podobně. Ale pokud projdeme tím krokem, že tam není takováhle překážka, tak si myslím, že v zásadě veškerá data, která jsou produkovaná z veřejného sektoru, tak by měla být sdílená, protože to potom pomáhá zase na to navazovat. Tohle byla těžká otázka, ale je to asi moje téma, tak se pokusím dát nějakou zajímavou odpověď na ní. Propojování databází nám do velké míry umožňuje budovat nějaký, nějaký nový svět, který, který nějaký nový, nějaké nové způsoby poskytování informací. Vlastně takové, které jsme si dříve nedokázali představit. Dříve jsme se prostě. Zeptali do, nějakého, do nějaké jednoduché tabulkové databáze, vyhledali jsme si řádek v ní a, a ta odpověď byla většinou poměrně omezeného rozsahu. Když jsme chtěli tu, tu odpověď nějak rozšířit, tak jsme se museli podívat zase do úplně jiné databáze. Ale s tím, jak se i zvyšuje výpočetní výkon, tak jsme schopni procházet obrovské množství dat a napříč databázemi že my se vykydat je vlastně propojovat ty databáze napříč a tu odpověď poskytovat ne z jedné databáze, ale z mnoha databází zároveň. Já mám takový oblíbený příklad, ale je to jenom idea, zatím to neexistuje. Představte si, že by třeba na základě otevřených dat Národní knihovny vznikla databáze, v níž bych si evidoval, které knížky jsem přečet. Tak z databáze opůjč, opůjčování knih by mě mohla Národní knihovna nabídnout další podobné knížky, které bych si mohl přečíst. Z databáze nakladatelů bych se možná dozvěděl, kde si je můžu koupit a kolik stojí. Z Wikimedia Commons bych získal třeba obrázky, které se. Které se toho týkají, nebo informace o těch spisovatelích, kdy se narodili. Třeba se budu chtít přečíst knížky o regionu, ve kterém se právě nacházím. Všechno tohle nezjistíme z jedné databáze, ale je jenom když budeme ty informace nějakým způsobem integrovat. A abychom tohle mohli na věky datech dělat, tak právě potřebujeme, aby nám ty instituce vycházely z a licencovaly svá data správně. Takže vlastně se dá říct, že teprve to propojování informací a dat vlastně nás vede k nápadům, co s tím, jak s tím naložit. A ty se vlastně rozšiřují, tam je asi nekonečný prostor v podstatě. Co s tím dělat. Lenko, jak zůstaneme u vizí ještě a možná i trochu snů, jak vy si představujete knihovnu budoucnosti? No tak já doufám, že knihovna v budoucnosti bude, bude to pořád stále ještě ta kamenná knihovna a k ní bude existovat virtuální knihovna a budeme umět nabízet kvalitní služby jak v té kamenné knihovně, tak v té virtuální. A budeme se snažit být co nejotevřenější jak v té kamenné, tak opět i v té virtuální. A budu doufat, že Uživatelé budou chodit jak do té kamenné, tak do té e, virtuální a budou nás stále chtít a potřebovat. A ta nabídka bude teda schodná? Anebo, nebo a, ze tom, že to budou ty, ty jiné jako světy, tak, tak tam bude. Já myslím, že v něčem ta nabídka určitě může být schodná. To je asi e, ten přístup k informacím. Samozřejmě v tom virtuálním světě se dají ty informace zpřístupňovat. E, Právě i třeba s nějakou přidanou hodnotou, ale i ty klasické služby se svým způsobem také posouvají někam jinam. Dneska je to třeba i o nabídce prostoru, které knihovny nabízí, nebo i zapojování se do komunit v rámci místa. Zapojování se do různých vzdělávacích akcí a podobně. Takže ten rozvoj určitě ano, ale v obou dvou směrech, jak, jak fyzicky, tak virtuálně. A Ta samá otázka pro muzeum budoucnosti. Muzeum budoucnosti. Bylo by hezké, kdybychom dosáhli stavu, že bychom měli 100% digitalizovaných sbírek řekněme, že to je velká hudba budoucnosti, ale rozhodně to není nereálné. A bylo by hezké, kdyby teda návštěvníci mohli zažít tak tu virtuální stránku a dejme tomu se dostat k artefaktům, předmětům, které většinou ani pořádně nedáváme do výstav kulistavu. Takže by to bylo zpřístupněné jim. Jak říkám, nerada bych opomenula tu fyzickou stránku a chození do muzeí. Konec konců má to taky své kouzlo, než to všechno vidět jenom v tom virtuálním světě. Ale rozhodně bychom se měli vyvíjet i tím směrem, abychom to zpřístupnili a daleko širší veřejnosti, i ty, co nejsou z Hradecka nebo jsou zdaleka. daleka. Tak. Vojto, um. um, proč by měli nebo mohli, spíš mohli, co by mohlo motivovat uh, ty GLAMové instituce uh, spolupracovat uh, s Wikimedia Česká republika? No, to, to možná nejlépe zodpoví uh, zástupci institucí samotných, ale... Uh, tak zaprvé si myslím, že je to, zase, je to, je to pro instituce další způsob, jak, jak prezentovat, jak plnit vlastně svoji, svoji, svoji základní funkci, to znamená poskytování informací. Z určitého úhlu pohledu by mělo být vlastně jedno, jestli se ty informace k veřejnosti dostávají fyzicky v té kamenné budově nebo v databázích na jejich webu, a nebo skrz Wikidata. V jakékoliv aplikaci, kterou si dovedete představit. Ten základní, ten základní smysl zůstává, zůstává stále stejný. Kromě toho samozřejmě my čerpáme z toho, že Wikidata jsou propojená na Wikipedii, takže se dostanou. Ty, ty informace se vlastně dostávají k poměrně širokému počtu očí, jako návštěvníků, takže to je možná zajímavé z PR hlediska pro ty české instituce. Um, možná by mě napadly další důvody, ale toto to jsou asi hlavní. Lenko, proč, proč zvolit tu cestu vlastně, že, že se ještě využije spolupráce s někým dalším pro, pro to zpřístupňování a, a nedělá si to ta instituce jenom sama, Využije třeba možnosti vlastně Wikimedia? Tak já myslím, že i ta spolupráce je důležitá v tom, že nás to přinutilo se podívat na ty naše data trošku jinýma očima a vůbec jako i zamyslet se, k čemu by ta naše data mohla, mohla případně sloužit. A já jako vzájemnou spolupráci opravdu hodnotím jako přínosnou nejenom pro Wikimédii i pro Národní knihovnu, ale největší přínos z toho nakonec mají ti naši uživatelé a to mi přijde, že je hrozně důležitý. Takže pokud ještě s Wikimedia nespolupracujete, já vám to jenom doporučuji, jsou tam opravdu velice fajn lidi a navíc, jak říkal Vojta, může to přinést i PR, já jsem byla překvapená, jak pěknou reklamu to Národní knihovně tato spolupráce dělá. Děkujeme. Kateřino, děkujeme. Vzhledem k tomu, že v podstatě tady všichni už všechno řekli, tak jak tomu nemám co dodat. <laughs> <laughs> takže jsem teď tady chul... van, Tak ještě jednou. <laughs> <laughs> tak ještě jednou opakovat. <laughs> no, jak zaznělo, je to výhodná spolupráce, my se tím nemusíme zabývat, instituce už běží, takže my vlastně jenom ty data můžeme předat dál, jak říkala tady kolegyně. My si kolikrát jako muze nic ani neuvědomuje, co všechno bychom mohli dát a co by mohlo být zajímavé pro ty ostatní na podívání se. Takže je to rozšiřující jak z Wikimedia, tak samozřejmě pro nás. Takže tak. Z pohledu toho času, vlastně, který jste předtím zmiňovala jako problém, tak pokud to má takové možnosti a význam, mm -hmm. Není, nenastal teď třeba pomaličku čas už zaměřit se právě na ten online víc a ty ty kapacity a to úsilí mm -hmm. tam nasměrovat? My se poslední dobou snažíme, hlavně nás teda popohnalo v podstatě covid a covidová situace, ale řekněme, že ty kola se rozbíhají trochu pomalejš než bychom chtěli, ale snaha je pomalu. Přístupňovat, spolupracujeme, ale aby kolegové našli ještě čas na bych to řekla, účesání těch informací, aby se mohly publikovat, tak je to trochu, jsme s tím na štíru, já se přiznám. Mně ještě napadla jedna výhoda. Zvláště u nějakých databází, které, které mají velmi pozitivní odezvu u wikipedistů a u té komunity vlastně dobrovolníků, tak to může mít jeden další velký přínos. Stane se, může se stát to, že ty wikidatisté a wikipedisté v nich začnou hledat chyby. A to zní, to možná některým institucím bude nepříjemné, ale, ale, když si na to někdo zvykne, jako třeba Národní knihovna velmi rychle pochopila, že to, že to jako nemáme nic proti těm datům, ale prostě v každé databázi jsou chyby. A, takže na ně upozorňujeme. A vlastně děláme různé, různé, různé tabulky s chybovými hlášeními, takže vlastně troš, tak trošku i pomáháme řešit to, co tady bylo zmiňováno. Tu, ten nedostatek času, které často, který často zaměstnanci mývají na práci s daty, a část toho kolikrát uděláme za ně. Takže když nás to jako chytne jako třeba památková data nebo data um, o data biografická o významných osobností, tak uh, se může stát, že uh, ty data vlastně posuneme o, o, o velký krok dál a, a jsou vlastně kvalitnější už jenom díky tomu, že jsme je dostali do rukou, a že jsme si s nimi mohli uh, hodiny, dny, měsíce hrát. <laughs> Takže je to o tom, že ten systém, co, co máme vlastně, tak už je tak sofistikovaný a propracovaný, že s nimi dokáže účinně a efektivně pracovat. Asi, asi je to kombinace dvou faktorů. za prvé toho systému, který je stavěný na, propo, na propojená data, takže automaticky tím importem dochází k vytváření vlastně k dat o vyšší kvalitě. A za druhé, díky té komunitě, prostě množství dobrovolníků, který se pohybují ať už na projektech Wikimedia, anebo i externích spolupracovníků, prostě lidí, kteří chtějí využívat ta data. Konec konců teďka začaly třeba data ve velkém od nás přebírat mapy .cz. Pokud používáte aplikaci mapy .cz, tak se vám tam začínají objevovat data z Wikidat o jednotlivých, bodech zájmu. A zpětně ty CZ nám zase hlásí chyby, které jim tam lidi píšou, a nebo sami dokonce jejich zaměstnanci a brigádníci vylepšují Wikidata, přidávají tam nějaké informace. Takže vlastně ten, ono se mu říká někdy jako DAF crowd lidí, kteří se kolem toho vytvoří, Dokáže, dokáže, docela dost v některých případech. Dalo by se odhadnout třeba počet dobrovolníků, který je v České republice? To, to, se asi nedá. Ta komunita je relativně malá, zvlášť v Česku, ale není asi vlastně důvod se omezovat na Česko. S těmi daty často pracují i lidé v zahraničí. V Česku wikipedistů jsou samozřejmě Nějaké stovky až malé tisíce v každém měsíci, Vikidatistů datistů je ořád méně ještě. Ale zase tím, že pracují s daty pomocí nějakých algoritmů, nějakých, nějakých, nějakých skriptů, tak dokáží udělat za malý čas dost práce. Takže tam, tam, je, to, tam je ta práce přece jen efektivnější, než slovo po slově psát, encyklopedii, to je, to je časově samozřejmě nejnáročnější. Díky. Ještě ohledně té budoucnosti mě napadá, jestli to, aby třeba se kvůli autorským právům ta díla dostávala dřív k veřejnosti v, tom, v té širší možnosti jejich využití, tak dalo by se uvažovat třeba o zkracování doby trvání autorských práv výhledově už protože se všechno zrychluje, takže bychom i tohle jako trošku zrychlili. Takhle, je to, je to otázka, která samozřejmě je pořád na stole. Myslím si, že ta standardní doba se zkracovat nebude minimálně ne v nejbližší době. Naopak se pořád mluví o prodlužování, přičemž ještě navíc tady v těch věcech my jsme vázaní mezinárodníma dohodama, který musí zase všichni, co jsou členy, což je třeba 180 států, schválit. Takže k tomu, k tomu zkracování asi jen tak nedojde. To, co si dokážu představit, že by třeba z té autorskoprávní ochrany nebo z té jako úplně nejdelší časové roviny byly některá díla vyňatá. To znamená právě třeba díla, která vzniknou z veřejných financí, tak nejenže by teda měla být dostupná pod veřejnou licencí, tak by třeba mohla mít i kratší dobu ochrany, nebo by byla i vyňatá obecně z toho standardního autorskoprávního režimu. Ale tohle všechno je jako v tuhle chvíli hudba budoucnosti. Myslím si, že v nejbližších letech, možná ani desítkách let se do toho nedostaneme, protože Ačkoliv my třeba samozřejmě vidíme ty benefity toho, že ta autorskoprávní ochrana by byla zkrácená nebo by nebyla, tak na druhou stranu se to musí zase vždycky porovnávat i s tím zájmem autora, protože autor je ta osoba, která vytváří ta díla, je to pro něj nějaký způsob obživy. A pořád je tam ta e, věc, že e, někteří zase vám řeknou, že by to mělo mít režim jako standardní e, hmotná díla, když vytvoříte nějaký majetek, když postavíte dům, tak e, taky vám to za 70 let nepřejde e, do, do, vlastnictví státu nebo do vlastnictví všech. Takže... Takže tahle ta otázka není úplně jednoduchá. Myslím si, že to zkracování teda asi jen tak nebude, ale možná se nám naskytne nějaký právě jiný režim, který by mohl dopadat minimálně tady na ta díla financovaná z peněz nás všech. Hmm. Dobře. A možná se ještě zeptám, napadá mě u těch Creative Commons licencí. Oni mají angloamerický původ, že jo? A jak jak vlastně fungují tady v tom našem kontinentálním právu? Jsou adaptované, nebo, nebo se snažíme nějak kompromisy? Přesně tak. Creative Commons mají angloamerický původ, vznikly v Americe před 20 lety, teď jsme slavili výročí v prosinci, 20 let Creative Commons. A ty licence vznikly právě z toho důvodu, že v Americe mělo dojít k prodloužení té autorskoprávní ochrany. Řešilo se vlastně, tam byla autorskoprávní ochrana 50 let v té době, a řešilo se, že vlastně veškerá díla, která by měla v příštích 20 letech právě přejít do toho public domain režimu, to znamená být už volně dostupná k dalšímu užívání, takže žádná z těch děl, co by do toho režimu přišlo v těch 20 letech, takže by se vlastně odložilo to opuštění té ochrany o těch 20 let. Takže vznikla iniciativa, která původně se snažila zabránit tady, tady té nové legislativě. To se nakonec nepodařilo, takže ta legislativa prošla, to znamená i v Americe už je těch 70 let, jako máme my tady. Ale v návaznosti na to vznikla iniciativa, která řekla, že musíme vymyslet něco, jak umožnit autorům sdílet ta svoje díla, pokud o to mají zájem. Protože do té doby jsme tady měli jenom ten standardní režim. To znamená, pokud chtěl někdo užívat něčí dílo, musel si s tím autorem sjednat standardní licenci. Čili... To je prakticky jako nerealizovatelné poskytovat to dílo stovkám tisícům, deseti tisícům lidí, jak je to potom v rámci Creative Commons. Takže vznikla tady ta organizace, která má teda původ v Americe, má teď pobočky všude různě po světě. A ty licence původně fungovaly tak, že každý stát si je přizpůsobil do toho svého právního řádu. To znamená, každá ta licence v každé té jazykové verzi byla trošku jiná. Takhle to fungovalo až do verze 3.0. Nicméně aktuálně teď konverze 4.0, která už počítá vlastně se všemi různými odlišnostmi právních systémů, které jsou na světě. Všechno to je uspůsobené tak, aby tam ty výjimky nemusely být. To znamená, od té verze 4.0 už jsou všechny ty licence totožné. Liší se jenom v té jazykové verzi. Nicméně, i když já použiju tady v České republice německou licenci, když použiju španělskou licenci, je to jedno, protože jediné, co se liší, je ten jazyk. Takže už se to nepřizpůsobuje, říkali jsme, že se to portuje, když tak ty verze, ale už se tohle to nedělá, už se to jenom překládá. Takže všechny ty licence jsou v tuhle chvíli už stejné a dají se používat všude možně po světě. <laughs> tak čas nám pokročil. Čili my se pomalu blížíme k tomu, aby jsem dal prostor vám, taky k otázkám, a mohli se tady panelisté k ním vyjádřit nebo je komentovat. Ale ještě než k tomu přistoupíme, tak bych nějak jako navrhoval uzavřít tady, tady to naše povídání nějakým závěrečným slovem. Tak možná, Lenko, co. Co chystá teď Národní knihovna za, za projekty, co má, co má v plánu v té souvislosti s digitalizací a, a přístupem, svobodným přístupem vlastně k, k tomu, co nabízíte? No tak plánuje určitě hodně. Určitě teď chceme zpřístupnit další databáze, jako otevřená data. Ono, my jsme jich za minulý rok zpřístupnili asi jedenáct, ale ono to zpřístupnění té databáze přece jenom musíte mít na to čas, to připravit a hlavně je potřeba k tomu mít i dokumentaci. Takže u nás někdy vytvoření té dokumentace k databázi, kterou chceme vystavit, nějakou dobu trvá, protože to nejde udělat jako ze dne na den. A zároveň se snažíme i o registraci do Národního katalogu otevřených dat, aby jsme tomu mohli říkat otevřená data. Takže je tam určitě nějaký, nějaký proces, takže já doufám, že během letošního roku třeba zpřístupníme dalších pět až deset databází, které vytváříme, a potom. Vlastně plánujeme společně se Svazem českých knihkupců a nakladatelů, že bychom chtěli vytvořit nějakou platformu, kterou nazýváme Registr českých knih, kde by za spolupráci mezi knihovnou a nakladateli, a věřím tomu, že ta spolupráce je dneska možná, že už nestojíme úplně proti sobě. By jsme uh, měli rychle k dispozici uh, metadata uh, přímo od nakladatelů. Uvidíme, doufám, že se to podaří. Držíme palce. Taky se zeptám, co chystáte, co, co je v plánu ohledně uh, digitalizace a zpřístupňování děl? Tak letošní rok, pakliže všechno dobře dopadne, tak se má rozběhnout Krajské digitalizační centrum, které naše muzeum vlastně bude obsluhovat. Měla by se tím pádem zrychlit digitalizace všech sbírkových předmětů nejen našeho muzea, ale i ostatních krajských muzeí, že bychom pomohli takhle kolegům, co jsou vytížení. Takže si budeme držet palce a s tím pádem bychom měli i zrychlit naše zpřístupňování do svobodných databází, když všechno dobře dopadne. Čili i, do, i do tady databází a projektů Wikimedia. Tak, tak, tak. My už z Wikimedia spolupracujeme, ale že bychom to trochu, bych to řekla, Zprohloubili. Tak, tak. to zní skvěle. <laughs> to skvěle. Um, nějaké novinky v legislativě nebo <laughs> uh, <laughs> v Creative Commons oblasti. <laughs> Chystá se něco. <laughs> <laughs> samozřejmě chystá se toho spousta, ale ano, my jsme měli teď na spoustu práce s transpozicí vlastně té copyrightové směrnice, kterou se předpokládám všichni do nějaké míry asi obeznámení, tak teď už nám nabyl účinnosti, takže teď se budeme těšit na ty spory. Ale <laughs> my v tuhle chvíli v rámci Creative Commons a Open Content tak se plánujeme zaměřit právě více na Public domain, na to vlastně, jak se chovají díla, která jsou volná, jak je možné k tomu přistoupit v našem právním systému. Plánujeme na to ve spolupráci vlastně s, s polskými partnery tak takovou malou příručku, takže to se určitě chystá. A E, obecně se těšíme na další spolupráci e, s Wikimedia a s knihovnami, protože my se toho skutečně velmi ceníme, zejména jako v těch knihovnách a e, organizacích typu Wikimedia, tak máme partnery, kteří e, vidí tu společnou cestu a e, v tuhle chvíli jako se chystá strašně moc věcí, co se týče třeba vzdělávání, co se týče e, digitálních kompetencí, takže tam vidím, že e, bude velký prostor pro spolupráci a moc se na to těšíme. Tak to je skvělé. <laughs> co se chystá? no, co chystáš? Co chystáš na, za, za projekty třeba sám za sebe? Jo, sám za sebe. Jo, kromě dizertace. Um, na, na Wikidatech um, se vlastně postupem času vystříbřily tři takové hlavní uh, proudy, uh, kterým se nedá nikdy vyhnout. Uh, když se zamyslíte nad tím, kde lidstvo produkuje nejvíce užitečných dat, které se dají použít v dalších zdrojích, jako je Wikipedie, tak jsou asi tři. Za prvé, biografické údaje o osobnostech, teď nemyslím osobní údaje, ale biografické údaje o různých historických osobnostech, kterých už jsou i v Česku prostě tisíce. Za druhé, o každé této osobnosti a o každé této osobnosti vzniklo nějaké dílo, nějaká kniha, a nebo, nebo ta osobnost napsala nějakou takovou knihu třeba. Takže druhé takové velké pole působnosti jsou bibliografická data. Na tom děláme s knihovnami. A třetí jsou fyzické objekty, protože skoro na každém kroku je něco zajímavého v hmotném světě, co stojí za popsání různé památky, křížky, toho je neuvěřitelné množství. A tam zase je jako samozřejmě riziko, že to začne mizet z našeho světa, takže se snažíme i toho, co docela mapovat. A myslím si, že to, ta, moje, ta, moje, aktivita bude směřovat těmahle třema směry i v budoucnosti, protože prostě to, je, to, jsou, to jsou oblasti, kde jsme nejvíce vytíženi těmi obrovskými daty. Díky moc. Díky moc. A teď uh prostor pro dotazy, tak budeme rádi, když, když, co vás bude zajímat, ptejte se, adresujte to klidně i uh, konkrétnímu panelistovi. Já budu běhat když tak s mikrofonem, jo? tak když počkejte když vždy, tak vždycky na mikrofon. Dobrá, dobrá. Tak jo, příjemný večer. Já teda předně doufám, že než tu otázku položím, takže paní advokátka už nebude nějak jako mimo to, jak právo, i když možná to bude částečně směřovat i po mý straně vlastně na tu sekci víc napravo. Tak to všechno, co jsme tady slyšeli, tak ve skrze mi přijde, že se bralo z toho pozitivního hlediska, že mám informace, které nám nějak pomáhají, nebo že jsou v jádru pravdivé. Ale co se stane, teď se ptám obecně na víceméně veškerá, veškeré ty projekty Wikimedia ať už nejen Wikipedie nebo Wikidata, možná i Wikisprávy, upřímně s tím nejsem moc obeznámen. Pokud se někdo rozhodne tam dát záměrně informaci, která buď to bude někoho mystifikovat, nebo tam vyloženě napíše i něco, co bude v rozporu s právním předpisem, nebo obecně se tím nebo bude šít poplašnou zprávu a nevím, co ještě. A přeci jen třeba taková Wikipédie, už bych řekl, je docela rozšířený zdroj, ze kterého lidi hodně čerpají. A typl bych si, že možná to budou třeba stovky návštěvníků denně, tam možná. ょっ。 super, vypadá to tak. A tam vlastně měl bych teda souvislosti dvě otázky. Jednak, jaká mají Wikimedia nastavená mechanizmy, aby vlastně tohle nějak vůbec, řekněme, se jim dařilo vyfiltrovat nebo předcházet tomu, byť vím, že je to asi takový boj s veterinými A současně, jestli existuje nebo je, debata o tom, že by mohla existovat nějaká právní odpovědnost, například Wikipedie za to, pokud by tam vědomě nechala článek, který by o někom šířil nepravdivé informace, nebo třeba zejména teďka v souvislosti, souvislosti s prezidentskými volbami, pokud bych uděl na článek o nějakém prezidentském kandidátovi napsal něco, co ho bude záměrně mystifikovat, tak to jsou potom, bych, bych, bych řekl, věci, které mohou mít reálně závažný společenský dopad. Tak jak se s tím vlastně Vikmíre jako taková mohou vypořádávat? Děkuji a omlám se, že to bylo také delší. Já jenom upřesním, že ta návštěvnost je přes milion denně. <laughs> Předávám. <laughs> Na, nevím, na koho to bylo, ale můžu začít pohledem Wikipedie a Wikidat. Asi, jak víte, tak Wikipedie vyvíjí poměrně velkou aktivitu, aby se chybné údaje podařilo co nejvíce eliminovat. A, a dneska už je daleko těžší napsat článek než dříve, což je na jednu stranu problém, protože. Nám nepřichází tolik nováčků. Na druhou stranu je to samozřejmě důležité pro to, abychom kontrolovali, co se, nám tam, co se nám tam dostává. Wikidata jsou ještě trochu v jiné situaci, protože tam to jsou vlastně obří importy dat a Wikidata k tomu mají poměrně specifický přístup, takový neobvyklý. Místo, abychom chybný údaj odstranili, tak my ho označíme jako chybný, což je daleko lepší protože už ho tam nikdo znovu nepřidá, protože je už explicitně označen jako chybný. To mě vlastně přijde věc, který, ze které bychom se možná mohli inspirovat i ve spoustě dalších oblastí. Právní odpovědnost, Prav, odpovědnost. Eh, tak co se týče eh, informací, které by mohly teda zakládat šíření poplašné zprávy nebo něco podobného, tak je v zásadě jedno, jestli to bude na Wikipedii nebo na nějakém jiném médiu, ta eh, odpovědnost tam vznikne samozřejmě té osoby a bude se to řešit podle, podle, toho, podle té závožnosti a podle toho, co tím bylo způsobeno. Co se týče odpovědnosti té platformy, tak v případě, že se jedná o platformy, které vlastně produkují takzvaný uživatelsky generovaný obsah, tak tam ta platforma má v případě, že dostane informace o tom, že je tam něco protiprávního, závadného, tak to odstranit a standardně je to proti pravidlům té platformy, takže tam nemůžete vkládat věci, které by nějakým způsobem porušovaly teda právní řád. Takže určitě je to jako řešené. Jak moc je to možné jako sledovat a ošetřit, je relativně komplikované, používají se k tomu nějaké technické prostředky, používají se k tomu třeba moderátoři na nějakých platformách, ale je, to jako právo s tím počítá, že se tohle to může stát a nemůže jednoduše hodit odpovědnost na tu platformu, protože ta není schopná samozřejmě sledovat, co kdo všechno by tam mohlo vložit. Jo, obdobně, možná takový jako představitelný příklad je třeba Uložto. Jo, když tam prostě je vložený nějaký materiál, který porušuje autorská práva nebo jiná práva, tak to Uložto ho musí stáhnout, zneviditelnit a obdobně to funguje i na platformách textových. Nicméně, co se Wikipédie týče, tak tam, tam asi velkou roli hraje ten komunitní aspekt na, na tom upřesňování, řekněme, informací, že jo. Jo, já, já nemám úplně právní představu o tom, jak je to s odpovědností jednotlivých uživatelů, jednotlivých wikipedistů za to, co tam napíšou. To by asi bylo složitější. Vím, že se řešilo, jestli za to má zodpovědnost americká nadace, ale díky specifické legislativě ve Spojených státech je vlastně ta nadace chráněná. Není považovaná za jako vydavatele toho obsahu, ale musí vyvíjet určité určité, určité uh, jako úsilí k tomu, aby se tam aby se tam samozřejmě nehromadily nějaké pomluvy nebo živé informace. To, a my, my to teda řešíme právě jako komunitně. To znamená, že je možné na jakoukoliv chybu upozornit a, a snažíme se to velmi poctivě opravit, takže nikdo asi nemůže říct, že bychom to ignorovali. A podobně jako prostě Twitter zaměstnává, nebo dříve zaměstnával poměr, poměrně dost uh, um, Lidi, poměrně dost jako lidí, kteří tam hlídali ten obsah, tak my, my to řešíme dobrovolnicky. Snad až 8 tisíc hmm. lidí měli, na, měli na, na kontrolu toho, jestli prostě obsah je nebo není správný. A, a zase to komunitní fungování se teď Twitteru dává jako příklad toho, jak by to mohlo fungovat jinak. Další dotazy? Děkuji. Padlo tady, že licence Creative Commons Zero a Creative Commons Uveďte Původ se chovají prakticky stejně. Vzniká tady nějaký praktický rozdíl mezi databází pod těmito licencemi s ohledem na import do Wikidata? Abych uvedl příklad, tak slovenský statistický úřad uveřejňuje databázy o počtu obyvatel jednotlivých slovenských obcí a s dalšími demografickými údaji, ale uvedl pod ní informaci, že šířená pod licencí Creative Commons uveďte původ, jen zajímá, jakým způsobem takové databáze možné, či třeba nemožné, importovat do Wikidat, vzhledem k rozdílu těch licencí. To asi rovnou předám zase sem doprava. No, já si spíš na tebe, jestli tak máš praktické. Prosím o nějaký, o nějaký právní dovětek. Z praktického hlediska tam rozdíl určitě je. My, si, my bohužel vidíme, že spousta institucí už licencuje pod Creative Commons, ale s těmi doložkami zachovejte zdrojovou licenci, což pro nás není dostatečné. A ty běžné Creative Commons licence. Um, pokud to dobře chápu, Lucie mě doplní, ponechávají tomu tvůrci to právo pořizovatele té databáze. To tam vlastně vůbec není řešené. Takže u, u typické databáze, kde je vlastně chráněno to pořízení a ne třeba nějaké kreativní prvky, jako, jako kdyby to bylo umělecké dílo, tak u ty, takové typické databáze vlastně my potřebujeme licenci CC0 a nebo aspoň prostě prohlášení toho pořizovatele databáze, že se toho tohohle práva vzdává, protože prostě v evropském prostoru tohle tohleto právo navíc, právo navíc funguje. No. Já, já, nevím, s tím právem pořizovatele databáze jak to přesně je. Takhle, co se týče těch rozdílů mezi tou CC0 a tou CC BY, tak je tam právě to uvedení toho původu. To znamená, v případě, že by do Wikipedie měla být inkorporovaná databáze, která je pod CC BY, tak by tam pořád měl být uveden ten původ. To znamená, to může být komplikované, pokud se to zase pak nějak dal, s tím nějak pracuje, někde nějak se to agreguje a podobně. Zatímco v případě, že tam CC zero, tak tahle povinnost odpadá a už člověk nemusí řešit, že se musí starat o to, aby tam byl uveden, uveden ten původ té databáze. A to vám za sama si na Kovářova, chodí v osa, že. Když by teda instituce uvolnila tu databázi pod CC0, ale v českém právu se z ní automaticky stane databáze CC BY, nebo se na ní tak pohlíží, tak my s ní pracovat můžeme, ale vynechat to, nebo to teda vlastně nemůžeme vynechat a musíme uvádět ten zdroj nějakým způsobem, nebo jak, jak to vlastně funguje v tom českém právu, jak by se na to díval třeba právník jako který by nás chtěl jako uh, za to zažalovat z nějakého důvodu, což pochybu asi by to nikoho nezajímalo, ale <laughs> kdyby náhodou, tak, tak jak by to bylo? Jo, uh, co se týče, co se týče uh, toho, takhle, co se týče těch autorských práv, databázových práv a vztahu CC BY cc Zero, tak je to tak, že v případě, že já na databázi, která je chráněna i autorským právem, což nejsou všechny, to jsou jenom databáze, které skutečně mají v sobě nějaký tvůrčí vklad toho autora, to znamená něco extra, to třeba nějaké kreativní seřazení té databáze, něco, co umožní lepší práci s tou databází a podobně, tak jenom v takovém případě, kdy se to jakoby kvalifikuje tady na tu autorskoprávní ochranu, tak je ji potřeba řešit. V takovém případě, pokud mám databázi chráněnou autorským právem a aplikuji na ni CC0, tak nemůžu se zřít z těch autorských práv, protože to prostě nejde v našem českém právním řádu. To znamená, tam by se mi to chovalo jako CC BY. Řekla jsem CC0 předtím? To je no. <laughs> Zatímco u té databáze, která jakoby nemá tady ten tvůrčí kreativní prvek, což je v zásadě většina databází, nebo teda nejsou tam samozřejmě nějaká jako kritéria, podle kterých by se to dalo přesně, přesně, měřit, ale velká část databází bude mít jenom ta databázová práva, tak tam může použít i tu CC0 a bude se to aplikovat v tom plném rozsahu, co ta licence umožňuje. Nebude tam to sklouznutí do CC BY, to znamená, že by se stejně musel uvádět původ, přestože, přestože je na tom CC0. Dává to smysl? Jo. My jsme si právě řekli, že budeme uplatňovat jenom ty databázová práva a u některých databází vedeme ještě stále spor, a pro nás je právě důležitý už kvůli Wikidatům, aby to mělo tu licenci CC0, že naším cílem je opravdu, pokud možno všechny ty databáze zpřístupnit pod licenci CC0, aby s tím pak nebyl následně problém a ono to nejsou to zrovna jenom Wikidata. Myslím si, že my, my vlastně i víme, že ty data si stahují ze zahraničí a tam by to také potom mohlo působit problém, takže... Jako z mého pohledu také většina většině databází stačí jenom ta databázová práva, ale opět jako říkám ne každý právník se na to dívá úplně stejně. No, on, je to, on je to v podstatě asi ten autor nebo původce té databáze, který rozhodne, jestli upřednostňuje tu povahu jedinečnosti anebo původnosti. Je, je to tak? No. <laughs> Ta práva můžou se kombinovat, to znamená, můžou tam být i autorská, i databázová. Záleží jako na té kvalitě té databáze nebo na tom, ne, ne jako kvalitě jako hodnotové, ale prostě na tom, co všechno na to můžeme aplikovat. Čili ano, dá se v zásadě říct, že autor řekne: byl jsem extrémně kreativní, když jsem vytvářel tady tu databázi. Tím pádem tam a nebo samozřejmě. Taky ne. <laughs> Brava. A nebo taky ne. Jenom jsem tam prostě nasypal data, co mám. A teď konci s nima dělejte, co chcete. Jo, takže určitě, jako ten vliv autora tam nepochybně je. A Možná ještě tady k tomu nasypal jsem tam, co jsem měl, tak řeknu, že ty databáze mají právě hodnotu, když minimálně jsou ta data popsaná, když víme, co ta data obsahují, co to je zač, kde se získala, protože to jenom zveřejnit to pod některou z veřejných licencí jako půlka práce nebo třetina práce. Důležitá je ta hodnota vlastně informací o tom, co v té databázi je. Jsem... A možnost možná i je Prohledávat, respektive filtrovat. Určitě, určitě, aby i to bylo v nějakém dostupném formátu, ale to možná tady už kecám. Ne, Vojtovi do. No, tam. Tak já půjdu tady takhle, vy jste dva, tak. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, respektive takhle, jako by pořád z mýho pohledu, když se řekne databáze, tak si představím nějaký jako systém, řekněme, metadatových popisů jiných děl. Ale jako ne, evidentně to tak být nemusí. A mně teď jde vlastně o to, co je předmětem těch autorských práv v té databázi. Jakoby je to nějaký specifický autorský přínos z hlediska právě toho třídění, vyhledávání v té databázi a takový. A nebo to jsou i ty metadatové popisy těch děl, které v té databázi jsou. My to teď řešíme v rámci nějakých vysokoškolských databází děl, kde samozřejmě ta díla jednotlivá jsou potom chráněná svým jako Jinými licenčními podmínkami ta díla třeba můžou být pod licencí CC BY, ale ten metadatový popis jako takový by měl být pod licencí CC ZERO. Ale vlastně jsme řešili, jestli ten metadatový popis je vůbec jako autorské dílo, anebo jestli je to teda předmět té databáze a celá ta databáze má být pod licencí CC, CC ZERO. Děkuji za dotaz. Ehm, ta autorská práva, která dopadají na databázi, tak dopadají na ten celek, to znamená na to uspořádání, na ten jako komplexní e, exemplář té databáze. Nicméně, samozřejmě, autorskoprávně chráněná mohou být i ty. E, No, takhle, s těmi, s tím záznamy. Data jako taková útrsku právně chráněná nejsou. To znamená, když máme prostě nějaké, nevím, čísla, prostě kalendářové údaje, hodiny, informace o místech a podobně, tak tam standardně není autorskoprávní ochrana. Ta autorskoprávní ochrana vzniká až v případě, že se nám to kvalifikuje do té definice autorského díla, to znamená nějaká tvůrčí činnost. Musí tam být ten vklad toho autora, musí to být nějakým způsobem jedinečné nebo původní. Což v případě metadat nebude standardně. Takže ta metadata tam v zásadě. Takhle, je to teď moje obecní názor, musela bych vidět tu konkrétní věc, ale obecně v případě těch metadat, tam se ta autorskoprávní ochrana neuplatní. To znamená, budete řešit až celou tu databázi. Mm -hmm. Takže vlastně ta metadata jsou součástí té databáze? Můžete mít takovou <laughs> otázku? <laughs> <laughs> Jestli metadata jsou součástí databáze? Um, ano. Metadata jsou součástí databáze a ta ochrana dopadá na celou tu databázi, ne potom na ty jednotlivé záznamy. Když se z toho víme jeden ten záznam, tak na ten nebudou dopadat ani ta práva, co se týče té databáze, ani žádná speciální autorskoprávní ochrana. Možná jenom, Možná jenom dodám. Neprávnický pohled na věc. Ta legislativa rozeznává několik způsobů ochrany databází. Tohle je ta nejčastější, většinou je jako to se setkáváme nejčastěji, ale každý ten případ by si ty instituce můžou nechat prověřit, buď to ve spolupráci třeba se Open Content, nevím, jestli to nabízí, anebo s experty, my můžeme vám na ně dát kontakt i my, kteří se touhletou problematikou také zabývají a umí udělat. Jako právní rozbor um, té situace konkrétní, říct, jestli ta data jsou pravděpodobně ne ta data. Jestli ta databáze jako taková, abych byl přesný, je nějakým způsobem chráněna. Vím, že i národní knihovna no prostě v minulosti si samozřejmě různé takové, uh, různé takové rešerše nechávala dělat, protože prostě, um, když je to velká databáze a jde, jde o hodně, tak chcete mít relativní jistotu, že je to podpořeno nějakým, nějakým právním výkladem správným. už trošku přetahujeme. Máme možnost pro poslední dva dotazy. Viděla jsem tady a pak tamhle. Tak... Já bych se chtěl zeptat na to, jestli se někdo zabýval podobností Creative Commons a patentů. Patenty mají taky svoji databázi, že a tam je to všechno vyřešené. <laughs> <laughs> Já asi upřímně nerozumím úplně 100% dotazů jestli podobnost Creative commons a patentů ta Tak no u patentu tam se dostáváme jakoby do jiného už odvětví, protože to je průmyslové právní vlastnictví a patenty fungují na trošku jiném principu než autorská práva, protože patenty fungují na eh, jednak na principu nějaké formálnosti, na principu registračním, na principu toho, že abyste získali patent, tak musíte podat nějakou přihlášku, projdete nějakým průzkumem, musíte zaplatit poplatky a potom vám bude udělen patent. Takže ten systém je odlišný od autorských práv, která vznikají automaticky, když vznikne autorské dílo. A tím pádem i potom to nakládání s těmi patenty je jinačí než u těch autorských děl. Samozřejmě taky jsou tam nějaké licence, ale není tam žádná, není tam, prosím? Jasně, jasně, jsou tam, jsou Do tam jiné lhuty, jiná doba ochrany. A když vyprší teda ta doba ochrany, tak zase stejně jako autorských práv, tak potom ten patent je dostupný veřejně. Nicméně neexistuje tam, nebo takhle, standardně tam neexistuje žádná licence, která by fungovala podobně, jako je to u těch autorských děl. Takže, no, <sík> klidně, jestli, jestli chcete doplnit, nebo... Ale asi to jde trošku mimo rámec toho tématu, jako který, který, tu máme dneska. Ty, ty patenty tam toho nespadají. Který... Já jsem viděla ještě dotaz támhle vzadu, tak já si tam zase dovolením vás poprosím, jestli byste podala mikrofon. Dobrý večer. Tak já bych měl dotaz, který trošku směřuje k tomu, co jste probírali z GPT, k té budoucnosti, a to je tedy umělá inteligence. Což je věc, což je prostě už realita a třeba ta, třeba ta digitální asistenta Alexa používá Data z wikidat a už, už, už teď se šíleně rozvíjet i ty umělé inteligence, které aspoň angličtině vám vytvoří nějaký smysluplný text, který je velice leto. A zda vlastně, pro ně vlastně si myslím, že to jsou ty svobodné licence strašně důležité. A vlastně nevím, jestli vlastně oni můžou, můžou vůbec fungovat i jinak, než na základě svobodných licencí, protože e moc si to prostě nedokážu představit, jak by vlastně tenhle, tenhle obor fungoval, kdyby, kdyby prostě musel stoprocentně fungovat teda v tom světě bez, bez otevřených licencí. Já poprosím opravdu rychlou odpověď, protože musíme končit. Bude tady další program, tak jak jen to půjde, prosím. Dobrá, samozřejmě umělá inteligence je teď živé, velice horké téma. Co se týče těch právních aspektů, tak ta směrnice, kterou já jsem tady několikrát zmiňovala, tak teď vlastně umožňuje automatickou analýzu dat v případě, že máte k databázi zákonný přístup. To znamená, buď to máte svoji databázi, nebo je ta databáze dostupná na internetu, nebo i tam máte třeba nějaké předplatné, tak v takových případech vy tam můžete použít i nějakou neuronovou síť, nějakou inteligenci a na základě toho teda poskytovat nějaké výstupy pak jsou tam další aspekty kdo třeba je potom autorem těch výstupů té umělé inteligence na to právo zatím nemá odpověď máme několik teorií kdo by to měl být ale ale to už by bylo potom zase na díl. takže takže e ta otázka té umělé inteligence. Co se týče té automatizované analýzy dat, tak tam to relativně teď už by mělo být v pohodě. Protože na to, na to právo pamatuje. Třeba právě pro knihovny, muzea, vzdělávací instituce, tak tam je teď speciální výjimka, která to umožňuje. A co se pak týče těch výstupů, tak tam to bude ještě na další diskuzi. Tak já bych za tým Wikimedia i tady asi za hosty chtěla poděkovat všem našim debatujícím, také bych chtěla poděkovat našemu skvělému moderátorovi Milanovi a ještě jednou vám děkuji, že jste se dostavili a pokud máte čas a chuť, tak určitě vás uvítáme i na vernisáži výstaviček Wikifoto, která začne přibližně za 15 minut.